Liborku, co děláš? Vánoce. Ne, a kolikátý je dneska? 24. prosince. Ježíši Maria, to se uteklo, viď? Já myslím, že je teprve začátek srpna. Jo, no. Tak to nic? Ne, to by byla škoda. Ne? To letá. A nechci skočit z toho okna? Myslím. No a takhle my si tady ráno žijem. Chceš něco říct? No. Ty máš dneska krásnou barvičku. Já si dívám do kamery. Normálně se dívám do kamery. Podle mě nechci moc blízko. Se dívám do kamery. Ahoj lidi. Ahoj, si spolu. Já bych vás chtěl, bych chtěl vás pozdravit a... Hele, a chceš myslíš, že jsi v pohodě? No. Jsem. Jo. Nejsi třeba, netrápí ti něco? Ne. Jsi šťastný všechno. No, to je pátý den toho maratonu, ale to vůbec nevadí, že tady jsem furt. A každý den uběhneš 42 km? No. Jak dlouho jsi nespal? 3 dny. Tak to vypadáš výborně. No. Thank you.